Hlavně Marku, komentář. No jo, jo, jo. A to se strašně rozmohlo teďko ty křídla, tyjo. Čirá optika, viď? On je na záchodě. Tak to je takový jednoduchý, decentní. Ale vypadá fakt dobře. To je pěkný auto, no. No, nevím, no. Jo, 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 ty mi tam sednou. Ty jo, nevím, jestli se tam vůbec dostal. Vydáš pryč blatníky. Jsou tam blatníky a budou tam. Tak tam jsou půlmetrový podložky, aby ti to nedřelo. Ale ještě tam nemáš kulatý vantage, zadní čilí. Aaaa, toho je, tyjo. Tyjo, to jsou kole jako hovado. Tak to je masakr. Ty kola jsou fakt brutální. Ty chromový tamhle, no, ty dole, ty jsou úžasný úplně. Ty se nám musíš služit každému autu, ty jo. A Pavlový oktávce, to nafoť pro Pavla, ty jo. Ježíš Kriste, Pavle, tohle to musíš, prej. Kriste, pane. Kožená, hele, rendo, to by byla masírka, vej. To je auto je na balení koček, tohle. Pojď k nám na jeden seriál. Ne, to je dobrý klip, já koukám na to. Tak to. A co bude kluci, kurva? To je prdeli tohle. A je to přitom normálně Fabie, ty. Ach jo, taková dělovka. Jak říkám, no, nevejdou se do toho hrábě, je to na hovno. Tady kameru a tak. Ty tak jako to je no, ale tady lidi jako výsledky. To je pak jako pohoda. A to je kára. A to, no, škoda, jsem to neznal, no, ti to říkám. Thank you.
you in them county blues. Boy, what you gon' do? Act a fool. Traps, cops, and robbers. It's 911. Please call the doctor. Evacuate the building and trick the pigs. Since everybody want a piece, we gon' split your wig. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You about to catch a cold, they don't f*** around me. Your peeps talking about what kind of CEO you listen. Ale ty Audia, ale s tím se tady roztrpítel, kamaráde. Goto. A vedle toho stojí jaký píňou, ty vole, jo. Tohle toho tutově je, co tady hulí ten Michaelova. Ty jsi na to viděl v Kolbence, ty drapy. Přezmělo vše tutově. Tak tomuhle nerozumím, ty jo. Prvé vrakáčem a chytlo se mu to pod podvozek. No to je ale fakt jako dobrý, no. Takých 350 koní v tom. To je moje krevní skupina, tohle. GT. Kdyby měl někdo zájem, tak tady to je. Tak Viper asi vyfotím. Je dobrý? No, asi ne teda. Vpravo a vlevo jsou parky zdarma. Co? Šmuslerka, ty jo. Šmuslerka. A další. Já tě to když tak Marku naučím, ty škodovky. Já právě se v tom moc nevyznám. To je škála barev na tom voze, ty vole. Zakytovaný kliky, panečku. Nikdo ho nenabral, do prkenic. No tam můžeš bej, Peťo. Bej, ten bude chtít dohonit, tak souše. Peť, pojď do toho! Jo. Ty vole! Zklamal, ty vole. Ale ty vole. Bych se propadl. A aby David viděl, jak má vypadat auto. Ten jí dává, ale. A fábo za ní. Co to z něj upadlo? Tak to nerozmýšlí, ty věc, co se stalo? Třeba, no. Půl závarovky! Ten má rychlost vždycky? Díky, jak je tady... Už má smejkova, srovnává. Má srovnává. Škoda. Ty bá! Ha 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 ha
Já by David viděl pořádný stroj fakci. Dvojka tohle, viď? No. Tak předvejte to! Dej to tam! Nic, jo! Ty vole, on se bral obrubník, ty vole! No, a já se poseru, vole. Věděl, co s tím má dělat, vole. Přesně, tyjo. To je stíhačka, tyjo. Jo. Potlesk tohle to normálně. Já bych si to šel vysypat. Jo, tak to nejde nic moc. Ale jede rychle. On už ho nemá, ale. Ale je to to jeho mámo. Jo. To auto neslyšíš, ty jo. Ale docela mu to jede teda. Jo! Ale ten... Tak to je dílo, kamaráde. To je ale, to je ďábel, jako hele. Jo! Hele, ale! Nic, ty vole. To je frajer prostě, ty vole. Hlavně ani na rovince jim nestačí, že jo. A v těch zatáčkách hodně ztrácí, jako on by jí dokázal, nebo on by jí dokázal. Jede, hele. Ježíš, s tím CRX jsem na jedné rovině, ty vole. To bude srážka, ty vole. A to druhý CRX se dojelo to červený, jo. To, ten totiž je sdělek. No hele, hele, přijde rovina a všichni mu ujedou. Tohle to je kára. Ale takhle jenom pro zajímavost. Cože? Ty křídlo, ty vole. No ale hele, to nebude probe tamhle to. To je snad dvojstovka Nissan, ne? Uno Turbo. Řekl bys někdy do takový mrtky z roku 85, že to může takhle vypadat?
tak teď, když tam nejsem, tak u toho Una nikdo není. Ale drakůni! Je ta 30 tisíc za ně chce jenom. Kriste bože, takhle to tu vypadá, vole. Normálně, haldy sněhu. Tomáš tady blbci, jak to blbne. Ta Corolla, také druhá kategorie. Takže teď jede druhá kategorie. Pane bože, ta druhá kategorie. Zvědavý s číslem 9, Roman Kudla, koliště BMW M3, kategorie 4, obsah 3200 kubíků a číslem 67, proti němu Rudolf Novák Karviná. Tak to jsme teda zvědaví, no. Třetí kategorie a výrazně větší start, ovšem tady se... Ten už kval, kamaráde. Co to je? Až Rusek z Brna, Fiat Uno. Cože? A to si děláš, prdel. Ten to má zatažený tu ručku, ne? Technika, aby se dala. Tak motory po brátkách, červená, oranžová. Zelená. A jedeme! No Kriste bože. Jo, to je ten, co jezdělá to motru, ne? Cože? No prostor startuje nejenom mokrý, ale také trošku mastný, takže tady trošku stácíme. Ta akcelerace. Jezdil výborné časy. Čtvrtá kategorie nad 2 litry. Uvidíme, jestli pokoříme 16 sekund. Ale to bávo bylo celé dupaný. Robert Reis, Audi RS 4, čtvrtá kategorie. A výborný start. A velmi svižný pohyb po trati. Tak to bude stávat informací. To bude rekord. Před roku jezdec Nissan 350Z, čtvrtá kategorie, 3,5 litru, 280 koní a s 69 už dnes zmiňovaný 280 koní, tyva, to snad není pravda. Kolik má ten bavorák? 350. Bavorák je nevozecký. Tyjo, ten drží na omezovači. Cože? A to se vyplatí si koupit. Tak je.
kamení, které se nám tady objevilo nečekaně, překvapivě vypadlo z jednoho z vozů, který zřejmě si krátil cestu při nájezdu sem na trať. Co by jel z toho? No a vidíte, co to udělalo brněnským vozem. Měl to na ruce práce s tím, aby vydržel vůz z pravé části vozovky. No. Taky ho vidím v zrcadle. Ty, jestli s tím jedou na sprint, tak to jsem na to zvědavý. Kdo jde? No tamhle. Tak nejlepší čas je lehce pod 13 sekund, 12,59. Ale tam psali, že za 4 za vteřiny. Jak se pohybuje po 16, 17 sekund. To je kára tohleto! Jak ještě jedou pomalu, aby jsme to viděli. To je ale brko. A za 1,5 milionu. 3 litrový z 0 na 100 za 4 vteřiny a váží 900 kg. Víc jsem se nedočetl.